80-tunová lávka přes koleje Horního Karlovarského nádraží je sice na místě, ale chodci se po ní projdou nejdříve za měsíc. Na jejím těle se totiž stále probíhají práce. K dvojímu prodloužení termínu provození lávky došlo kvůli přeložce kabelů, ale i výlukám. Ty město jako investor stavby za 25 milionů bez DPH chtělo sladit s probíhajícími pracemi na stavbě nádraží. Původní termín dokončení 4. června byl dodatkem posunut na 31. srpna. První chodci by se mohli po lávce projít v polovině července, kdy má být 3 metry široká lávka uvedena do předběžného užívání. Dva výtahy, z čehož jeden má být pro cyklisty, budou zprovozněny současně s kolaudací lávky. Hlavní ocelová konstrukce pochází z Vítkovic a celkem se lávka skládá zhruba ze 3000 kusů. Během srpna zároveň začnou úpravy prostoru před nádražím. Práce za zhruba 20 milionů korun právě město soutěží ve výběrovém řízení. Současná lávka bude odstraněna po dokončení té nové. Práce na komplexní revitalizaci Horního nádraží by měly skončit začátkem roku 2019. Březová na Sokolovsku bude po třetím místem setkání milovníků dechové hudby. Ve zdejším amfiteátru se představí 40 orchestrů. Akce se uskuteční v sobotu 23. června zde ve venkovním amfiteátru, kulturního domu a multifunkčního centra na Březové. Zahájení akce festivalu je plánováno na 14. hodinu, kdy za účastí všech orchestrů zazní pochod Festival 77. My jsme letos pozvali vlastně celkem čtyři, čtyři orchestry, což je oproti předchozím rokům o jeden více. Kromě domácího březováčku, který je také spolupořadatelem festivalu, tak vystoupí také tři hostující a jsou to Dechový orchestr Základní umělecké školy Toužím, Dechový orchestr Základní umělecké školy Ani Marie Baxten z Úpice a Dechový orchestr mladých Základní umělecké školy Frederika Chopina v Mariánských lázních. Kromě té audio, toho audio zážitku se vlastně diváci mohou těšit i na ten vizuální, protože e, ty jednotlivé soubory doplní také mažoretky. Domácí orchestr Březováček letos oslaví kulaté výročí od svého vzniku. My jsme vlastně zjistili, že Březováček jako domácí orchestr byl založen v roce 2008, tedy letos by měl oslavit 10, 10 let a s pořadateli zvažujeme, přemýšlíme, jak, jak, jak festival okořenit. Březové jsou připraveni i na nepříznivé počasí. Vedle amfiteátru je velký sál, do kterého by se program mohl přesunout. Program bude probíhat asi 4 hodiny a vstupné je dobrovolné. Těsným výsledkem skončil v Sokolově tender na desetiletý provoz městské hromadné dopravy. Zakázku v objemu 331 milionů korun nakonec získala společnost Ligneta, a to především díky příslibu nasazení nových autobusů. Město Sokolo společně se svými šesti partnery, těmi jsou obce a městečko Březová, Lomnice, Citice, Rychnov, Svatava a Těšovice, tak dospělo k tomu, že je nad naše síly, protože s tím nemáme zkušenosti, abychom vybrali nového provozovatele, ke kterému jsme sáhnout museli. Tomu stávajícímu provozovateli končí smlouva na provoz MHD 30.12.2018 a my jsme samozřejmě už zavčasu museli reagovat na to, kdo bude zajišťovat a za jakých podmínek. Podmínek, zajišťovat provoz MHD právě v těchto obcích. Tyto obci, obce dali mandát městu Sokolov, aby jsme se stali tím nositelem právě tohoto projektu. My, jak už jste naznačil, jsme se obrátili na advokátní kancelář Fiala Tejkal, to je advokátní kancelář Brna, která s tímto má velké zkušenosti a zadali jsme jim podmínky, zadali jsme jim technické parametry, řekli jsme jim naše představy. Nakonec jsme se domluvili také na maximální výši ceny za jeden odjetý kilometr. A oni nám vlastně připravili a provedli nás nejenom tím výběrkem, ale zrovna včera jsme měli také prezentaci výsledků a já musím říct, že po včerejšku už je znám nový provozovatel MHD v Sokolově a jeho okolí. Je to společnost Ligneta. Do výběrového řízení se přihlásil i současný provozovatel autobusy Karlovy Vary. Rozhodujícími kritérii byla cena za ujetý kilometr a stáří vozového parku. Rozhodl jediný procentní bod tam vyhrála společnost autobusy Karlovy Vary, která o necelé dvě koruny nabízela kilometr odježděný levněji. Ta druhá společnost, posléze vítězná, nabízela o něco dražší jízdné, nicméně v tom výsledném vzorci to otočil zejména výsledek nebo zejména ten požadavek na průměrné stáří a maximální stáří vozového parku. My jsme v současné době už několikrát řešili, že nám tady v Soklově jezdí už nepříliš moderní a podle našeho názoru také zastaralé autobusy, takže na to jsme velice dbali a zatímco, zatímco autobusy Karlovy Vary třeba maximální, maximální dobu autobusu nebo maximální věk autobusu dali 120 měsíců, průměrný 82 měsíců, tak u této firmy, která posléze vyhrála, to bylo 62 měsíců, jak u průměrného stáří, tak u maximálního stáří, takže předpokládáme, že nakoupí nové autobusy a za pět let je komplet obnoví. Jinak ty autobusy opravdu budou moderní, každý autobus bude nízkopodlažní, bude mít moderní odbavovací systém a prostě snažili jsme se to nastavit tak, aby ten cestující už si užíval plný komfort. Z původní představy města se cena za ujetý kilometr zvýšila až skoro na 49 korun za kilometr. Přesto podle vedení zůstává jedna z nejnižších na trhu. Společný roční příspěvek měst na MHD se zvýší ze 17 na 33 milionů. Městu oproti současnému stavu zůstanou tržby z jízdného. Uvažuje proto také o zřízení revizorů. Počet linek i spojů se nemá s novým provozovatelem nijak měnit. Jaké bude jízdné, není zatím rozhodnuto. Karlovarské sklárně Mozr se letos již po 18. vyrábějí křišťálové globy pro Mezinárodní filmový festival. Festivalovou cenu navrhl fotograf Tono Stano a sošku vytvořil sochař Miloš Vacek. Křišťálovou kouli foukají mistři skláři z ekologického bezolovnatého křišťálu. Ta se pak brousí a leští do vysokého lesku. Křišťálové globy dělíme na velké zlaté a velké stříbrné ceny. Velká zlatá festivalová cena se uděluje za ty nejlepší kategorie, řekněme za nejlepší film a za celoživotní přínos světové kinematografie. Všechny ostatní kategorie jsou potom udělovány díky velkým stříbrným festivalovým cenám. Jinak, co se týče parametrů, tak křišťálový globus není velký jen svým významem, ale i svojí velikostí. Je vysoký 42 cm a váží 5 kg. Pro skláře je na celém procesu nejtěžší odhadnout množství skloviny, kterou je třeba nabrat a následně vytvarovat pomocí dřevěné formy. Ne, každá koule se podaří. Třeba může to být 70-80 koulí, než zůstane nějakých 20 dobrých. Přesný počet festivalových cen vám bohužel v tuto chvíli sdělit nemohu. To zůstane tajemství až do 53. ročníku Mezinárodního filmového festivalu, který letos začíná 28. června a dozvíme se ho z úst Marka Ebena. Ke slavnostnímu předání k užívání opraveného pláště a střechy budovy hasičské zbrojnice v Habartově na Sokolovsku došlo ve středu 13. června. Budova vznikla v roce 1953 a vždy sloužila hasičům. Zateplením ušetří provozní náklady. Jednak to vytápíme z naší, z naší společnosti, která, která zajišťuje tepelné hospodářství, takže úniky, úniky tepla jedna věc, druhá věc je morální opotřebení na oko, kterou, kterou, tato zbrojnice utrpěla po těch letech, co tady stojí, je věc druhá, ale samozřejmě byla potřeba vyřešit stávající stav střechy, který jsme několikrát po sobě opravovali dílče a už to nebylo vyhovující. No a samozřejmě, že dnešní trend je snižování energetických náročností veškerých budov a mě je zcela logický tento typ, tento, typ budov, tento typ budov, co máme ve městech, zateplovat a dávat, dávat na oko do stavů, které jsou, který jsou naprosto vhodné. Do budovy se investovalo celkem 4,5 milionu korun. Město získalo 90% dotaci u Europu prostřednictvím místní akční skupiny Sokolovsko. V první etapě se dělalo tak, jak jsem naznačoval, kompletně, kompletně celé plášťování, to je zateplení, to je nová fasáda. Druhá část byla výměna výměna všech otvorů, takže okna, dveře a sekční vrata. A samozřejmě to poslední a jednu z nejdůležitějších věcí je ta střecha, takže tam se měnila jednak krytina, bylo tam i zateplení a došlo tam i ke změně konstrukce té, té střechy jako takové. Dobrovolní hasiči si investici pochvalují a doufají v pokračování rekonstrukce vnitřních částí budovy. Zdejší jednotka nese označení JPO 3 lomeno 1. Jsme jednotka, je třetí, třetí kategorie, jsme dobrovolná jednotka, dělá, máme každý svoje civilní zaměstnání, dělá, vlastně, držíme to dobrovolně, nemáme za to de facto žádný peníze, nějaký občas odměny dostaneme. Pak dál lomeno jedna znamená, že jsme schopní postavit jedno výjezdové družstvo, vlastně v minimálním obsazení jedna plus tři, tři lidi. Takže celkem dneska, dneska nás je 15 zasičů, kdy vyhláška dává, dává minimální počet 12 lidí, my máme 15, abych měl nějakou prostě rezervu na lidí, kdy z toho máme dneska, máme dneska 5 strojníků, vlastně 6 hasičů a čtyři velitelé družstev, s tím, že každý velitel družstev může dělat i velitelé jednotky. Škála zásahů samozřejmě poslední dobou Požáry jsou na ústupu, takže jsou to většinou technické pomoci, dopravní nehody, vyprošťování, vyprošťování lidí, prostě, když to řeknu někde, kde spadnou. Pak je to vlastně, veme se, že ho dneska vosy, asistence, asistence záchranným službám přísnosu pacientů. A naše, naše ne, jako to gro, ale na co my jsme předurčení? Jsme předurčení pro případ chemického úniku chloru na úpravně vody Horka a dále je naše jednotka předurčená na letišti v Květná, kde jsme předurčení na doplňování ať už vrtulníku s bambivakem nebo hasicího, hasicího letadla. Druhá etapa modernizace hasičské zbrojnice se již připravuje. V současné chvíli se nacházíme v projektové přípravě. Troufnu si říct, že už, že už jsme si odsouhlasili, odsouhlasili, druhou variantu, takovou skoro finální. Celkové náklady zatím nejsem schopný odhadnout ani, ani letmo. To co, to, co je předmětem té vnitřní úpravy, tak samozřejmě je to elektrorozvod, podlahy, podhledy stropů, nové výmalby, štukování, a to nejhlavnější je dispoziční úprava, je tam pohyb sprch pohyb a šaten, tak aby to bylo na, na obvodových stěnách, kde je možno to odvětrat a svítit přirozeně ne, ne, pouze, ne pouze umělým osvětlením. To si myslím, že je zevrubně předmět té druhé etapy. Na druhou etapu bude město usilovat o 50% dotaci z ministerstva vnitra prostřednictvím generálního ředitelství Hasičského záchraného sboru. Koncepci rozvoje sportu na roky 2018 až 2025 v Sokolově představilo vedení města během tiskové konference. Hlavním záměrem je již nepokračovat v budování dalších sportovišť, ale spíše modernizovat a udržovat síť těch stávajících. Myslím si, že máme být na co pišní v Sokolově, protože když bych to převedla na peníze, tak do sportu šlo v loňském roce 46 milionů korun z rozpočtu města Sokolov. V letošním roce třeba jenom do grantového systému města Sokolova, do grantové podpory šlo rekordní částka 12 145 000, což je zejména podpora dětského a mládežnického sportu. V letošním roce bychom rádi ještě zrekonstruovali zázemí pro tenisty. Nějaké kosmetické úpravy se chystají na zimním stadionu. Tam, nás, tam nám je velice líto, že se nepodařilo vysoutěžit zhotovitele na chystanou velkou rekonstrukci kabin na zimním stadionu, protože to už je opravdu hodně zapotřebí. Takže doufáme, že v příštím roce se toto podaří. Další věci určitě máme v plánu, ať se týká spoluúčasti města Sokolova společně s krajem na rekonstrukci sportovní haly, která je naproti Ište, která je v majetku kraje a v nájmu střední školy, kde bychom rádi jako město se podíleli finančně na tom, na té rekonstrukci s cílem, aby tam našli zázemí naši spěrači, naši boxeři. Dočkat by se také měli fotbalisté z rekonstrukcí jejich šaten a zázemí na baníku. Celou 12 stránkovou zprávu si můžete stáhnout na našich stránkách www.regionzapad.cz.